Dobrý den, vítejte u našeho speciálního pátečního dílu Události Luďka Staňka. A dnešní díl má název Seberte to jiným. Asi vás napadá, o čem to bude. Jo, je to tak. Pamatujete si na tuhle větu? Nebudeme zvyšovat daně. Tečka, slibuje Fiala, válečná daně, speciální věc. Jestli si nepamatujete, tak si z toho nic nedělejte. Premiér Fiala už na ní třeba zapomněl. Nemůžeme si všichni furt pamatovat všechno. A navíc víme, že vždycky, když je součástí nějakého politického výroku, to rázné slovo tečka, znamená to, že to nic neznamená. A že si za tou tečkou můžeme představit spoustu jiných interpunkčních znamenek, třeba tři tečky za sebou, které významně upozorňují, že se tady sice něco nahlas řeklo, ale něco jiného se ještě víc nahlas neřeklo. Nebo tam může být otazník, který nás upozorňuje, že se tady sice něco nahlas řeklo, ale nikdo neví, jak se to myslelo. A nebo tam taky může být prostředník, zdvižený a konec závorky. Dvě interpunkční znamenka, které vám dají dohromady mrkací smajlík, který říká, děláme si z vás prdel. Česká televize taky zjistila, že ministr zároveň navrhuje přesunout část služeb a zboží z nejnižší 10% sazby do té nejvyšší 21%. Tečka! Faktem je, že český státní rozpočet je zdravý jako Miloš Zeman a Fiala prostě musí někde nějak schrastit nějaký prachy. To je každému jasný. Někde ty prachy sebrat musí, to je taky každému jasný. Ale ne mě, sousedovi. To je taky každému jasný. Protože jinak to bude mít katastrofální následky. Přijet na Moravu na dovolenou, projíždět se po vinařských cyklostezkách a vidět pouze vykloučené vinohrady a taky zavřené sklepy. Ano, vinaři hrozili, že zvýšená daň promění Moravu v pustinu z gojových obrazů. Mezi vykloučenými vinohrady, trnkovými sady, obsypanými oběšenci a zavřenými vinnými sklepy, které se promění ve varny pervitinu, se budou Pražáci prohánět jako kobylky a kochat se tou skázou. A Miloš Zeman by při své spotřebě moravského vína za chvíli propil i tu svoji novou kancelář. Tomu se naštěstí zabránilo. Vítězství vinařů. Po protestech žádná daň, nulová sazba na tiché víno zůstala zachována. Apokalypsa byla odvrácena, všem nám spadl kámen ze srdce. Tedy kromě moravských vinařů, kteří se stále cítí okradeni. Vinaři prohráli zrušení daňové uznatelnosti tichých vín, zabolí víc než spotřební daň. Ale děsivá budoucnost se teď ale věští hlavně z pivní pěny. Probíhá totiž genocida českých ležáků. Konec. Kvůli vyšší DPH natočené pivo zvažuje řada hospodských zavření podniku. A za všechno může moravský původ Petra Fialy. Tenhle Brňák a celá ta jeho mutěnicko-valtická Sicílie utiskuje české pivo. Pěst mezi oči pro všechny sladaře, pěstitele ječmene a mini pivovary hodnotí plánované zvýšení daně na točené pivo Luboš Kastner z Asociace malých a středních podniků. Vláda je moravským politickým palermem, které dlouhodobě upřednostňuje víno před pivem, řekl Kastner. Moravské Palermo! A to jste si ještě neskoušeli představit zdražení minerálek. Zdanit víc minerálky než sladkosti nedává smysl, říká šéf Matony. Kráčíme vstříc spálené krajině. Vlastně, když už tu mluvíme o české krajině, za tohle bych nevybíral daň, ale rovnou výpalné. Ha, to jste nečekali, co? To jsem já, Luděk Staněk, mimo svoji komfortní zónu a důvod, proč na vás takhle mluvím, je jednoduchý. Pojďte se stát součástí ULS Family. To je nabídka, kterou pro vás máme, protože konec konců vás potřebujeme. A bez vás bychom nebyli nic. Pravda taky je, že spousta lidí nechce v Událostech inzerovat. Říkáme spoustu zprostých slov, mluvíme o politice a vůbec děláme takové věci, které inzerenti nemají rádi. A vy nám můžete pomoct tenhle ten problém překonat. To znamená, máme tady pár možností, jak nás podpořit. Náš nejoblíbenější je ten za 89 korun, protože díky němu se k vám dostane spousta obsahu, který jinde neuvidíte. Pak tady máme taky jeden drahej, hodně drahej. A ten je, sledujte, ten je tu proto, abyste tady mohli bejt. To je pro opravdový fajnšmekry. Takže staňte se součástí
rodiny událostí a buďte s náma součástí týhletý věci. Tím jsem nechtěl říct, že budete stůl, ale ani že budete pod stolem nebo na stole, ale konec konců můžete bejt u toho. Tak do toho. To byl nejblbější konec, který jsem mohl vymyslet. A dámy a pánové, to je všechno. Zde jsou naše díly. Zde nás můžete podpořit nebo odebírat a dávajte na sebe pozor.